V tomto krátkém videu bych vám ráda ukázala, jak správně vyprat vlněné čepice a rukavice Exquisite. Velmi rychle a snadno je můžete vyprat v ruce, protože v pračce se mohou srazit nebo splstnatět. A to samozřejmě nechceme. Krok 1. Napustte vlažnou mýdlovou lázeň, ne příliš horkou, a vykoupejte v ní pletené čepice a rukavice. Přitom je můžete jemně promnout, abyste odstranili nečistoty. Krok 2. Nyní je několikrát propláchněte čistou vodou, abyste odstranili mýdlo. Krok 3. Čepice a rukavice nyní opatrně vymačkejte a ve čtvrtém kroku sušte na rovné ploše. Přitom dbejte na to, abyste je srovnali zpět do původního tvaru. Rukavicím i čepicím může trvat až 2 dny, než budou suché a budete je moci opět obléknout.